A já doufám, že jak dorostenky, tak dorostenci vnímají to, že nám schází už jedna jediná rozplavba a budeme vyhlašovat 200 metrů volným způsobem. Tak všechny, kterých se to týká, bych požádal, aby se dostavili na vyhlášení. Tonda Svěcený bude obracet do druhé 50 už s výrazným náskokem oproti zbytku startovního pole. 30:59. Dominik Špaček 31:41. Ondřej Šorn 31:57. A Dominik Špaček rozhodně plave pohlednější prsa než Tonda Svěcený, ale už světí prostředky a v tomto případě první místo pro závodníka z SK Jazzmenu Žatec, Tondu Svěceného, 1:05:36. Druhé místo Dominik Špaček.